No jistě, musí být myšleno i na to. Všechno má svůj vývoj, ale principiálně to zůstává jakoby analogický. Na malou potřebu je tam ve speciální nádobě, která má nějaký objem, je tam granule, nebo jsou tam granule, které umí z aerosolové směsi pohlcovat tu vlhkost, to znamená moč z té aerosolové směsi. Za touto nádobou je filtr zápachu a zatím je ventilátor. A napředku nebo zepředu máte hadici a příjmový zařízení, který je vlastně něco podobného jako šampuska u lékaře na moč. Zapnete ventilátor a do té se normálním způsobem vyčuráte stejně jako na zemi. Není to, podotýkám, žádný odsávání z člověka a už je to, ta aerosolová směs je protažená přes ty granule, tam se na to chytne a zápach nejde do kabiny, protože to odfiltruje ten samotný filtr. Když potřebujete na velkou stranu, tak se využívá z tohoto zařízení pouze jakoby ten ventilátor a to přijímací zařízení, kde je vedle ty šampusky taková nádobka, která připomíná kropáček na zalévání květin. Té nádobky si vsadíte sáček, který je propustný pro vzduch, nikoli však pro pevné substance, a do něho vykonáte svoji potřebu. Ten vzduch zastává dvojí funkci. Za prvé samozřejmě strhává ten zápach sebou z větší části, a pak také přidrží tu pevnou substanci v tom sáčku. A když skončíte, tak jsou tam přímo takový kalouny, za který škubnete, on se to překlopí takový chlopně, zabalíte do hermetického sáčku jednou nebo dvakrát, za nás to bylo dvakrát. Teď to možná vylepšili, že jsou lepší materiály, co bylo na tom nejlepší. Možná něco nevím, protože to teď tak detailně nesleduju. Co na tom bylo nejlepší, že ani jeden z těch, ani ta velká nádoba s těma granulema, ani tyhle ty sáčky se nevozí zpátky na zem, takže se samozřejmě shromažďují ty sáčky v odpadkovém koši, který když je plný, tam se dávají třeba i prázdné konzervy, nebo ty prázdné tuby, nebo vymačkaný, nebo veškerý biologický odpad, například ubrousky, kterými se ošetřujete nebo otíráte, tak se hážou do toho odpadkového vědra, když je to plný, tak se to zavíčkuje a přes speciální propustovou komoru se to odešle do volného vesmíru, kde to létá tak dlouho, než to prostě se zbrzdí od ty částice a pak to spadne. Ono to nikdy nedopadne na zem, ale schoří to v horních vrstvách atmosféry. Jestli k tomu můžu dodat, teď se to nakládá do prázdných progresů, prázdných nákladních lodí a navede se to zase do horních vrstev atmosféry, to schoří. Dobře, já k tomu dám ještě jednu otázku a už poprosím jenom dojít. Jediná výhoda, že to je rychleji k tomu schoření. Ano, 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 ano. Akorát je toho víc naráz, takže to nemusí všechno schořet. No. A když to pak, když je toho pak víc a schoří to, hoří to v té atmosféře, tak my se na to ze spoda koukáme, říká, hele, padá hvězda, něco hezkého si přeji.